Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z Hry Kingdoms and Castles. Pustíme si naše městečko stoleté brzy, mimochodem, budeme mít stoleté výročí. No, co teď? Co teď a co potom? Máme tak nějak plné regimenty, 3 regimenty, víc nejde. Stavíme tady nové rozšíření. Budeme mít 300 obyvatel brzy, asi. Uvidíme, jestli se můžeme ještě někam, rozšířit v podstatě, asi už jako ne, co? Jídlo, co se jídla týče, no tady jsme to rozšířili. Budeme muset někde založit nějaké nové farmářské oblasti možná. Jestli to nabízí jako celkem taková zajímavá volba. Tak, jak bychom to tady vedli? Tady bychom vykáceli tenhle ten strom a mohli bychom vést cestu takhle, cestu prostředkem? Takhle. No, to je ideální. Takhle povedeme cestu. Dobře. Tady je taky spousta těch barren políček, takže tam se to hodí akorát. Tam se to krásně hodí, no, zrychlíme si to, toto nemá cenu, tady takhle pomale. Helejte se, 70, 60, 50, máme nedostatek jídla. Je docela velký nedostatek jídla. Aha. Tak. Jo, to je forester, no tak ten může jít tady, tady je spousta, tyjo, on má dosah, jo, tady je spousta stromů lesu, je v pohodě. Ještě tohle si to pokácejte, jídlo už došlo, rád se mi to říká, ještě jsme ne to, ještě jsme ani nestihli, vypěstovat novou várku. Škoda. Food. Tak. Jo, my to tady ani nemůžeme, protože ta cesta tam nedosáhne už, to je krásný. No tak nic, no. Takže jak to uděláme tady? Jo, my musíme počkat, až si to postaví. No, to je taky hezký. Těch lidí máme opravdu hodně. Já možná začnu asi... Tady bychom mohli postavit nějaký ty, můžeme tady postavit, food, jo, můžem. Tady postavíme dva sady, tak, mohli bychom ještě postavit nějakou kamennou silnici. Lidi nemají co dělat, opravdu. A ať se nenuděj. Tak. A jestli to kácí? Dobře. Ještě nemáme jídlo. Ještě se nevypěstovalo, sakry. Dlouho jsme o hladu. Mně se líbilo třeba v čem to bylo, ve Strongholdu, že jste mohli dávat poloviční, čtvrtkový a tak dále, jo? Že jste mohli prostě dělat, přerozdělovat to jídlo. Tak nějak to jakože dávkovat. No, něco jsme vypěstovali, něco nanosili, ale už je to pryč. Zase skoro. Bude potřeba hodně jídla. A konkrétně teda ještě můžeme začít stavět tady. A můžeme začít stavět tady. Tady můžeme dát
sípku. A tady nemůžeme dát, že jo? Ne. K čemu je dobrý ten mlýn? Počkej. Jo. Zlepšuje farmy. Jo, jo, vlastně jenom farmy. Jo, ty bláho. My to tady nemáme nějak. Máme někde farmářskou tu. Nebo čistě jenom jako farmy tam někde postavíme, ale teďka asi úplně ne. Je to tady taký blbý místo. I když teoreticky tady, no tady je to hodně zabitý, no. Ne. To má jenom kolem dokola políčka. Jídlo. Boom, prásk, boom. A co postavíme tady, to je úplně jednoduchý. Tada. Tak. Vy můžete ještě začít tady vylepšovat tyhle hradby. A asi začneme vylepšovat i... Jo, ty jsou tady vlastně, my jsme je postavili na tom. Dobrý. Kam dáme další nějakou? Sem dáme. Tady to zvětšíme, ale... To můžeme zvětšit tady rovnou, tak, tak. Dobrý. Stavíme. Je tak krásný, když má člověk spousta lidí. A může stavět. Jo, co dáme tady? To jsou velmi, tak to je jasný, tam dáme farmy. Tak. Dobře. Paráda. Jídlo nějaký konečně zase. Jeden z našich vidláků zemřel při kutání kamene. Chudák. Staví se bráno. Jak to povedeme tady? Povedeme to takhle a takhle. Tady akorát si uzamkneme tento forestra a jinak nic tady úplně nebude. Možná bychom to mohli rozšířit ještě dále. No, uděláme tady bránu, uděláme tady ještě... Tady takhle uděláme bránu, si myslím. Co? Přemýšlím, jak to tady udělat, že bychom tady udělali zeď, ještě tady možná, protože když uděláme tady zeď, tady povede cesta, tak tady budou dva políčka přesně, jo, tady uděláme takhle bránu, tady ještě dáme dvě zdi. Dobrý. Tak nějak jako rozparcelujeme na čtvrti. Ale mese už jsou zase volný lidi, krása. Tak. Jídlo už zase není, jo. Nevím, jestli to bude stačit, to, co jsme postavili takhle. Ona, až se to chytne, tak se to trošku jako ustálí, ale... Nevím. Tady máme spoustu volného místa nějak. A už jsme bez jídla zase. Ale už se blížíme ke sklizni, to je super. Předtím jsme byli bez jídla a nebyli jsme ještě ani u sklizně. Tady už jsme tak nějak blízko. Dobře, tak postavíme bránu. Proč? Cestu? Cože? Co tam psalo? Jo, cestu. OK. Jak postavíme cestu? Tady. Na těch neúrodných, to je jasný. Chop. OK.
cesta, tak. Jo. Dobře, tady postavíme věže. Tak. Zase jsme bez jídla, ale blíží se sklizeň, uvidíme, jak teď tentokrát se sklizní, vyjdeme. Kolik to bude? 200 na 250. 200, 300. 350, ne 300, dobře, 320 tam bylo nějakých. Abychom mohli vydržet do příští sklizně. Jasně, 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 díky, díky, díky. Tak. Jestli stěžou, tady nemají knihovnu, na to jim peču kvůli jednomu baráku stavit knihovnu tady. Zabere příliš mnoho nezaměstnaných. A 34 nemocných. Sakra, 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 máme zase mor. No máme tady dvě nemocnice, tak to by snad mohli zvládnout. Uvidíme, jak jim to půjde. Mezitím tedy postavíme nějakou silnici zde. Tak, postavíme zde i bránu, tak a mohli bychom začít ještě vylepšovat ty zdi. A, máme draka na dohled. Akorát jsme dostavili věže a zrovna jde z tohohle úhlu. Sakryš, sakryš, sakryš. Tady nic nemám, jak to, že tady ještě nemám postavený věže? Do prkínka. Dráčku, otoč se sem na tuhle stranu. Ne, to tam nedosáhne. On se poučil. Oni se učej. Krát okraj. Vůbec. Škoda, mohli by... To je prostě stupidní, že oni ani jakoby nesledujou, když... Jo, i když nejsou mimo dosah. A tady si bude útočit na tuhle část, tak... Dráček trošku. To nevychytal. Tak co? Přesně na okraji. Políčko od dostřelu. Má krátkej dostřel ty lučišnický, ale za to větší kadenci. A nyní dráček to potento. Takže dostane na budku. Haha! Nice. Už jsme... No... Sídá... To sídá srad. To je dobrý, ale mimochodem. To se mi líbí. To se mi líbí, že to takhle je. Ale víte, co by mohli udělat? Mohli by udělat. Že zabitím draka. Vy ho můžete vlastně jako třeba nějakým způsobem vytěžit v úzovkách a získáte nějaký, jako, nějakou speciální surovinu, kterou můžete použít třeba na, já nevím, nějakou zbraň, jako, že jo, jak mají v hře o trůny dračí sklo, nebo ten Dragon Glass, tak byste mohli použít tohle, jo, v tomhle smyslu. Jak jsme na tom sídlem? 40, hele, před sklízní jsme a máme 40... 6, 40, 40, 37, nepůjdeme na nulu, myslím, že určitě bychom neměli jít, jasně, super, hele, držíme se, jsme to vyrovnali, to je padáda, budeme potřebovat ještě postavit asi nějaký farmy, začínají nám lehce docházet lidi, takže ještě jedna farma zde, já už možná, ta zima mě štve, jak se to změní barevně úplně. A sice, když to staví člověk, tak jako vidí tu barvu tak, jaká má být, ale úplně není. Úplně není vončo. Hledajte se, já tady postavím asi cestu, no mi tady choděj. Okay. Takhle. My tady můžeme postavit barák. Co vy na to? Nechci joudu mít označenýho. Tak můžeme postavit barák. Nebo tady. Za nemocnicí. A tady postavíme studnu třeba. Jo, to by šlo.
Můžeme pak taky postavit ještě barák. Dobře, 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 dobře. Tak, tak, tak. Cože? Co to tam říkal s vikingama? OK, to je dobrý, to se mi líbí. Jo, vikingové můžou zautočit, pojďme se opevnit, jak to jen jde. To je super. To jako jo. Tady ale ještě nejsme úplně připraveni na vikingy. Tak. Ale jak využívají cestičku. Jak využívají cestičku, super. Ještě budeme muset doupgradeovat zbytek, až budeme mít volný lidi. Tak, barák postaven, paráda, to by nám mohlo zajistit nějaký nový obyvateli. Máme 14 volných míst. A! Přesně 14 lidí se přihlásilo k nám do klubu. jo, takže tady začneme stavět zeď zase. OK. Všechno to tady pokácejte, hoši. Tak, dobrý. Máme volný nějaký lidi, to je hezké. Tak. A... tak. Stavme. Ještě máme volný nějaký... A počkám tady. Spíš na zeď, když bude volná, až budeme moc stavět. Super, super, super. Jídlo, jak jsme na tom sídlem? Sídlem jsme na tom luxusně, už se to vyvážilo nádherně. To je paráda. Tak jo. Věž postavená. Super. Tady to nepokácel celý, už to kácel ten dřevorubec, on vždycky pokácí jenom jeden strom. A ne všechno. Tak, postavíme tady ještě jednou tohle. A to třeba není úplně nejefektivnější, ale mi se to strašně líbí, jak jsou takhle udělané ty brány a větší věže a ty věžičky na tom. Nebo ty větší hradby a na tom ty věžičky. Se mi strašně líbí. Takže tak, proto to dělám. OK. Jsme celkem opevnění. Spíš až další útok vikingu ukáže slabá místa naší obrany, která tady nepochybně jsou, ale úplně si říkám, že se mi nechce jako nějak investovat do některých částí obrany, když úplně nevím, jestli zrovna tam budou útočit. Uvidíme. Tady určitě něco ještě bude potřeba. Tady si myslím něco málo. A přemýšlím tady někde. Přemýšlím, jestli třeba podél vůbec, jo? Oni můžou zautočit přímo tady na ty hradby. Pojďme postavit ještě nějaký cesty upgradeovat. Jo, sídlem jsme na tom parádně. Jídlo nás teď vůbec netrápí. Jsme to hezky tady vyrovnali touhle farmou. Vypadalo, kdyby stříleli na něco. Ne. Dobře. Tak, ještě takhle. Nemáme zase kam dávat čutr. A kdo nemá kam dávat čutr? Vy nemáte kam dávat čutr. Proč nemáte kam dávat čutr? Proč tady není cesta? Industry.
Dáme tam stockpile, dáme tam malý stockpile. To nechci dávat ten velký. 42 nemocných. Ajajaj. Mor zase řádí. Ani nevím, kolik nám předtím zemřelo lidí. Tak. Tak, 7 lidí volných. Co s vámi? Co s vámi? Co s vámi? A tady jsem chtěl postavit. Tak. Dobře. Jo, tak my máme novej ten a oni stejně, a už to tam nosej, dobrý, už to tam nosej, už těžej, tak paráda, super. A se mi to nelíbí, jak je to malý, tady to dostavíme teda, tak. Co nějaký nový lidi, budeme verbovat. Přemýšlím, jestli nikam zase nepostavit takovouhle, tuhle srandu, tu balistu. Můžeme ještě tu Great Hall někam postavit, že jo? Ale to je velký strašně. Sám sem nikam nevejde teďka. Všichni jsou úplně nadšený, tak nemá asi cenu pořádat festival, ten jediný, co dělá, tak zvyšuje vlastně happiness asi. Jo, nemáme moc kam dávat jídlo teďka, takže asi nějaká ta úroda padne. Což je na jednu stranu fajn, na druhou stranu asi postavíme nový. No, tady asi nemá cenu stavit barák teďka. Tam postavíme barák. Jak to tady vytvoříme? Postavíme tady cestu, uvidíme. Oni mají rádi cestu, takže... Bude jedině super, když tady bude cesta. Jedno postavit nějaký baráky. Dobrý. A tady možná nechám jednu věž takhle. Uvidíme. I balista je postavená. Paráda. Tady asi teda doděláme tohle. A dva zemřeli na mor, což není tak hrozný, s tím, že jsme měli nějakých 40 něco nemocných. Dobrý, vikingové, neútočit, jaký, jo. Začátek hry, teda hnedka zaútočej, 7 lodí. Ale když jsme na ně připravený, tak prostě neútočej. Nevím. Jo, no helejte se, tohle je sranda, ta hra je fajn, ale upřímně není tam nějak moc co dělat. Kromě dokola furt to samý, že jo, to znamená, aj jsme se rozšířili, něco tady postavíme, opevníme to, postavíme obranu, až to bude hotový, tak se zase rozšíříme, opevníme to, postavíme obranu, něco tam postavíme, nazdar. A budeme takhle dělat dokola, do kolečka. A je prostě... už pak repetitivnost a je to nuda a nic jakoby zásadního ta hra už nenabízí, což je škoda trošku hodně teda, si myslím, ale jo, jako ta hra není špatná, za 10 euro jako není špatná, to si myslím, že jako rozhodně ne. Ale prostě nevydrží vám nějak extrémně dlouho, jo?
Její hratelnost, já mám nahráno nějakých 10-11 hodin teďka asi už. A prostě už tam není co. Takže, jo, to pokulhává, oni evidentně teda, jak to tak vidím, tak se chystají jako vydávat furt nějaký nový třeba peče, nebo tyhle ty záležitosti, díky kterým se to bude jakoby lehce rozšiřovat. Teďka přidali tu infrastrukturu nedávno, to je fajn, ale myslím si, že úplně jako, není to nějak, nebylo to něco, co bych úplně potřeboval v té hře, nebo jo. Nevím, možná zkusit, to jsou taky jako zásadní změny asi ve fungování, zkusit jiný biomy, je tady jenom prostě jeden, jo, zkusit různý typy potravin, máme jenom farmu, máme jenom sad, jo, zkusme něco jiného, v jiném biomu bude třeba lepší tohle, nebo ten samotný ten ostrov rozdělit na polovic. Zkusme, co ty lidi se teleportovali, tyhle, wow, zkusme třeba něco s těma vikingama udělat, nebo možnost, abychom měli třeba my možnost útočit na ně, jo, že by byly nějaký sídla, že by to bylo něco jako třeba v Pixel Piracy, kdy kliknete tady na tlačítko, otevře se vám mapa, na mapě bude váš ostrov a x dalších ostrovů a vy budete moct dělat útoky na vikingy. Trošku to jakoby nějak víc zkomplikovat tu hru. Takhle jak to je, tak je to skvělá hra pro mobil nebo tablet. Jo, úplně luxusní. Ale pro PCčko je to taková hodně basic verze, ano. Jo, pokud se vám tohle líbí a chcete ale komplexnější záležitost, tak si zahrajte ano. Nebo možná Settlery, nevím jak ty noví jsou na tom, ale ano je v tom trošku lepší. A vůbec nevím jak 2070, to jsem nějak jako nepobral vůbec, ale ty původní nebo ty klasičtější ano, jako asi nemá cenu hrát 16.2 teda pro vás už, ale třeba 17.3 nebo 14.4 nebo takhle, takže nebo jestli byl nějaký 17.3, 14.4, 16.2, nevím. Teďka prostě postavili jsme, co jsme postavit mohli, jo, jasně zbývá nám Great Hall, ale to jsem si postavil sám, tam nic není, v podstatě tam se pořádají nějaký hostiny nebo něco, asi zvyšuje spokojenost. Sochy, jasně, super. Nic zajímavého. Tohle z toho, dobře, nepotřebuju to evidentně. Ještě, není to něco, co bych, bez čeho bych nemohl fungovat. Je to fajn, ale zbytečný. A ty mlýny taky, jako jo. Je to dobrý, ale musí to člověk jakoby plánovat dopředu a musí mu k tomu hrát ty políčka nějak a takhle. Trh, ten je super. To je super věc, ale když my to budeme dělat takhle, jako že máme rozdělené ty farmy, tak je to asi taky není úplně nutný. No a průmysl, tady se nic nezměnilo, takže jo, Kingdoms and Castles, je to fajn za 10 euro hra, ale neočekávejte nějakou příliš dlouhou hratelnost, prostě, já nevím, je to 10 euro, já jsem z toho dostal 10 hodin, já myslím, že tak jako lehce možná asi s otřenýma ušima. Záleží jako jestli jste ten typ hráče, který potřebuje tu hru hrát na hard a potřebuje zjistit jako jestli dokáže vždycky tak nějak jakoby to rozehrát a rozostavit tak, aby přežil ty porodní bolesti počáteční té hry. Protože si myslím, že i na ten hard, jakmile se dostanete do určitý fáze, tak už je to pak easy prostě. No, pak už jste v pohodě. No, já z toho mám, stálo to 10 euro, mám z toho 10 hodin, co znamená 1 euro na hodinu zábavy. To si myslím, že takováhle, jakovýhle poměr si myslím, že je vždycky fajn. Když si tak nějak uvědomíte, kolik platíte třeba za kino, za dvouhodinový film zaplatíte 180 korun nebo kolik, nebo když k tomu připočtete ještě třeba nějaký popcorn nebo nějaký tyhle ptákoviny, tak jako jste na trošku jiných cenových hladinách. Tady máte prostě za 25 korun hodinu dobrý zábavy. Jo. A nemyslím si, že to je špatná hra. Ale myslím si, že to je hra, která měla být early access a mělo se na ní ještě dál makat výrazně a hodně.
Mohlo to být super. Nemuselo to být takhle jednoduchý, mohlo to být daleko komplexnější. Jestli to chtějí držet takhle jednoduchý, tak fajn, ale ta hratelnost je nízká a ta hra prostě za chvilku přestane bavit. Na závěr nám tady útočí Vikingové, já jsem to chtěl ukončit teda, ale asi počkáme. Asi počkáme na Vikingy, uvidíme. Útočí nám tady odsaď, takže stáhneme. No, uvidíme, jestli nepřistanou i tady. Tady necháme jednu armádu. Stáhneme armádu semhlec. Možná začneme verbovat nový lidi. Tak. Jo, jdou i tudyma. Jo, té Vikingu je to hodně. 2, 4, 6, 8, 9. Katapulty. Ty jsou jim tady celkem na nic, ale oni to objedou asi. Vypadá to, že to objedou. Oni plujou do zátoky, to jsou parchanti. No, my se budeme muset stáhnout s armádou semhlec. Můžeme nějak jako, prosím pěkně, zavřít? Děkuji pěkně. A to necháme ještě. Nenecháme to otevřený. No počkej, to znamená closed jakože... Počka. Může mi někdo vysvětlit, jestli closed a open znamená jako, že tam nikdo nepracuje. Tam nikdo nepracuje, když to dám. A to je úžasný. Je prostě... Oni to obcházejí místo, aby bojovali. Oni jdou sem, tady nic není totiž. Ale balista sem dostřelí. Ale jsme ho zabili. Jo, my jsme ho zabili oba. Je krásný, co tady? Zapálil nám Forestra, ten se nás schoří konečně a bude moc odbagovat. Obrana je dobrá, pojďte stáhnout sem, kdo to je? Sir Johannes! Je fakt škoda, že člověk nemůže jakoby ty lidi stáhnout za hradby třeba. No, myslím, že jsme Vikingy lehce porazili. Já zase ty lodi s těma katapultama měli prostě vjet do té zátoky a začít mi bombardovat ty hradby. Stáhněte se, Sire Johannesi. Myslím, že tady jsme toho udělali více než dost, tak vidíte to, ani 9 člunů nás už takovýmhle opevnění nedokáže porazit. Je to teda v tom případě už takový hodně easy, takže opravdu skutečně tady už není tak nějak co dělat. A tímhle tedy Kingdoms & Castles sérii ukončuji. Vyšlo to teda ani na 10 dílů, že by to bylo fajn, jako 10 hodin, 10 dílů, 10 euro, ale ne, fakt už je to zbytečný. Budeme se soustředit na něco jiného, na nějaký jiný série, třeba objevíme nějakou novou, respektive započne další série z Warhammeru a budu se moc ještě víc třeba soustředit na nějaký další série. Takže tímhle já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tuhle sérii z Kingdoms & Castles a já se budu těšit zase někdy na příště u nějaký nový hry, u nějaký jiný hry nebo u nějaký další série, kterou hrajeme. Takže se mějte hezky a čau!